Kolegyně Radka Nokala-Miltová je odbornou asistentkou na semináři dějin umění Filozofické fakulty Masarykovy univerzity a také jednou z profilujících osobností Centra pro transdisciplinární výzkum kulturních fenoménů ve střední Evropě. Kolegyně Radka Nokala-Miltová se jako historička a v poslední době především historička umění dlouhodobě zabývá problematikou nástěnných a nástropních maleb ve šlechtických sídlech období baroka, nebo chceme-li období raného novověku, a to především ikonografickými motivy, které se vracejí do antického světa, ikonografickými motivy, které jsou brány z literárních děl antiky, ikonografickými motivy, které nějakým způsobem oslavují majitele toho sídla. Barokní zámek to není jenom sídlo, to není jenom místo, kde aristokratická rodina žije, bydlí, po případě, kde vykonává některé například úřední nebo právní aspekty svého působení, ale to je také místo, kde se uplatňuje jakási symbolická řeč tady tohoto sídla a kde je místo pro antikizující, ale také jiné alegorie. Pokud se podíváme na to, jakým způsobem přistupuje ve své knize, která se nazývá Ve společenství bohů a hrdinů, mýty antického světa v české a moravské nástěnné malbě šlechtických venkovských sídel v letech 1650 a 1690. Pokud se podíváme, jakým způsobem kolegyně Radka Nokala-Miltová ke svému tématu přistupuje, tak zjišťujeme, že její přístup je skutečně nejen velmi zajímavý, ale já si myslím, že je v mnoha ohledech i velmi nový a průkopnický. Ta první část, kterou bych si troufl označit jako stěžejně umělecko-historická, tam se kolegyně Miltová zabývá na příkladu několika českých a moravských zámeckých sídel období baroka, dílem několika předních malířů, autorů nástěnných maleb, jako byl Šebestián Fabián Harovník, nebo Karpoforo Tenkala, nebo Giacomo Tenkala. Tady tento, řekněme, tradiční přístup dějin umění jako dějin umělců potom kombinuje s průnikem s osobnostmi aristokratů, kteří u těch zmiňovaných umělců tato díla objednávají. A ten třetí průnik, ten směřuje k těm jednotlivým významným sídlům, protože nejenom umělec-autor, nejenom aristokrat, majitel sídla, ale také to sídlo samo hraje zajímavé umělecko-historické a kulturně historické role. To už přecházíme do druhé části knihy Radky Nokala-Miltové, kterou bych si dovolil ale velmi volně nazvat kulturně historická část. Autorka analyzuje jednotlivá témata ikonograficky a ikonologicky a klade si otázku, z jakého důvodu a při jakých příležitostech si barokní aristokraté objednávají právě takováto témata. Nositelem jakých ctností, jakých pozitivních vlastností ta témata z antické mytologie jsou. Jaké příběhy z Ovidia a dalších antických autorů, jaké příležitosti a jaké ctnosti tady tato témata nesou. Jestli například vyjadřují to, že daný aristokrat se věnuje dvorské dráze nebo vojenské kariéře, jestli jsou svázaná s nějakými významnými událostmi v jeho kariéře odborné, životní, anebo například rodinné, svatbou. Tím se zabývá nejen na příkladu českých a moravských alegorických témat, ale dívá se na to v širokém evropském kontextu. Ta další věc,
ke které potom přichází a která je podle mě také velmi zajímavá, to je vazba, která přechází směrem k architektuře barokního zámku, barokního šlechtického sídla a to, jakým způsobem jsou jaká témata, jaké ikonografické celky, jaké ikonologické motivy ve vazbě k různým místům na zámku, k různým sálům a pokojům, k různým náplním, obsahovým náplním té architektury. Vzniká tak kniha, která podle mého názoru dalekosáhle přesahuje ten úzce chápaný prostor dějin umění a která zpětně poukazuje na transdisciplinaritu bádání na tom pomezí mezi dějinami umění a kulturní historií.